Jo, teď něco sledujte. Černá vdova. Normálně český sklípkan. Velký jak ruka skoro. Podívejte, kolik tam má vajíček. To je úžasné, že? Tohle je normálně sklípkan český. Říkám vám, že když vás takový pavouk kousne, takže to pocítíte. A že má i nějaký jed. Jo, podívejte se, co tady prostě pěstuju. Tady v takovýhle komoře nechlazení pití. Jo, takovýhle pavouka tady mám. S vajíčkama, to je úžasné, že? V chladírně na nápoje takovýhle pavouka. To je normálně česká černá vdova. Český sklípkan, jo, takovýhle pavouka tady mám. Všimněte si ho. To je pořádný kousek, co? Není sice velký jako ruka. Jo, ale je teda obrovský. Můžu vám teda říct, že takovýho pavouka, jo, takovýhle masitýho, tučnýho, když to tak povím, já jsem dlouho neviděl. A všimněte si, kolik tam má vajíček. Jo, schválně by mě zajímalo, jak se jmenuje tenhle druh, jo, ale já mám za to, že to je normálně český sklípkan, protože i v Čechách sklípkaně jsou. No a já to schválně zjistím a zkusím o něm udělat video, protože, hele, je tady i jeho kůže na druhé straně, to vám schválně ještě ukážu, jo, že se normálně převlíká z kůže. Ty vole, všimněte si, kolik jich tady bude, těším se na to, já mám teda arachnofobii, už přiblížit se natolik s telefonem je pro mě docela náročný. Jo, ale pojďme se podívat ještě na tu kůžičku. Jo, a tady je vidět, že už se svlíknul. Několikrát. Tyjo. To je normálně kostým. Kostým pavouka. Tyjo. Pěkné, že? Mě zajímalo, co je ještě dole v té chladírně, ale tam teda ruku nestrčím. Asi už nikdy, ani žádný pití. Jo, to je zrovný. To je pavouček, že? Takový drobnej, malej pavoučíček. Je úplně pavouček malinkatý. Ty jo, nechci do něj vůbec toho, protože se bojím, že tam pustím telefon, když se rozeběhne. Že to nebudu riskovat, no, ale to je schválně, viděli jste takovýhle pavouka někdy v poslední době. Pořád nejkusí, že? No nic, necháme ho dál žít. Tak, aspoň k něčemu to bylo. Když už jsem to tady postavil před 3 lety, ty jo. Jo, jinak podívejte se, tady taková zvláštnost, co roste na javoru. Javor má takovýhle plody. Normálně ačok čas sepne takhle nahoru až. To je dobré, že tady mi to sežrali slimáci, parfum. No a rajčata tady moc jako nejdou, no. Podívejte na to sami.